Vítáme vás u nového dílu InVital poradny, ve které si vysvětlíme, jak správně hnojit akvarijní rostliny. Proč hnojit akvarijní rostliny? Rostliny potřebují ke svému růstu živiny, světlo a oxid uhličitý neboli CO2. Světlo je zajištěno pomocí LED osvětlení, oxid uhličitý uvolňují svým dýcháním ryby, případně jim můžeme dodávat uměle, živiny vznikají rozkladem výkalu ryb. Pokud však máte ambice mít opravdu krásné akvarijní rostliny a akvárium bez řas, je nutné rostlinám v akváriu pomoci hnojivem. V ideálním případě rostlinám dodáte i CO2, o kterém však mluvíme v samostatném videu. Každé akvárium vyžaduje trošku jiný typ hnojiva. Akvárium slabě osvětlené a s velkým množstvím ryb nemá velké nároky na živiny, jelikož nedostatek světla nežene rostliny k růstu. Naopak v silně osvětleném akváriu jen s málem ryb musíme hnojit intenzivně a také přidávat uměle oxid uhličitý, aby rostliny nestrádaly a nevyskytla se řasa. Čím hnojit ve slabě osvětleném akváriu? V takovém akváriu doporučujeme hnojivo InVital Ferox, které dodává železo a základní živiny, které v akváriu přirozeně chybí. Pokud nedodáváte do akvária i CO2 z tlakové láhve, doporučujeme používat InVital Carbon. Je to zdroj uhlíku a alespoň částečně náhrada za CO2 z láhve. Výhodou karbonu také je, že potlačuje růst řas. Pokud máte v akváriu i hluboce kořenící rostliny, je vhodné do podloží zapíchnout InVital tablety do dna. Pro zhrnutí vystačíte si tedy s hnojivy Ferox, Carbon a případně i tabletami do dna. Čím hnojit ve středně až silně osvětleném akváriu s akcentem na rostliny? Doporučujeme použít opět InVital Ferox, ale k němu dávkovat i InVital Makro, které dodá i dusík a fosfor, které můžou v silněji osvětlených akváriích s méně rybami chybět. V silněji osvětlených akváriích doporučujeme dávkovat CO2 a používat japonské substráty typu InVital Japanese Soil. V našich akváriích, která vidíte, používáme výhradně zmíněná InVital hnojiva, dávkujeme CO2 a jako substrát používáme japonské substráty Japanese Soil. Pro zhrnutí v akváriu s akcentem na rostliny dávkujeme hnojiva Ferox a Makro. Pokud dodáváte do akvária i CO2, není hnojení karbonem nezbytně nutné, nicméně pomáhá brzdit růst řas. Stejně tak, pokud máte japonský substrát, není nutné přidávat tabletky do dna. Jak hnojit akvárium jednotlivými živinami? Hnojiva Ferox a Makro obsahují všechny důležité živiny ve správných poměrech. Dávkovat však lze i všechny jednotlivé živiny zvlášť pomocí k tomu určených hnojiv. Lze si tak vytvořit vlastní poměry živin a pomocí akvarijních testů vody si testovat jejich koncentrace a měnit tak dávkování. Tento způsob je však určen spíše profesionálním akvaristům, kteří mají dostatek zkušeností. V takovém případě hnojte Feroxem a jednotlivé složky dávkujte pomocí hnojiv Nitro, které obsahuje dusík, Fosfo, které obsahuje fosfor, Kali, které je zdrojem draslíků a Fero, které dodává železo. Někteří akvaristé preferují sypká hnojiva, která jsou v podstatě instantní hnojiva v prášku, která jen zalijete vodou a získáte standardní tekuté hnojivo. Výhodou je nižší cena. Pro další tipy, rady a návody nás nezapomeňte sledovat a odebírat ať už na sociálních sítích, na našem webu nebo v těchto videích. Přejeme vám minimum starostí a maximum radosti s vaším akváriem. InVital.